se děje. Já jsem jenom vám chtěl poděkovat, že jste přišli. Vážně, že jste přišli, že jste vydrželi až do 8 hodin večer, jako tady na nás, protože už je to spousta hodin, že jo, ale ještě no, tak moje akce v Lidlu. Já jsem se jenom chtěl ještě zeptat, jak se vám líbili Točilas? A těšíte se na New Chapter? No, abyste se neposrali, my jsme Fake King, jo, takže teďka si dáme úplně jinou písničku, jo. Hele, a tohle to si příště rozmyslete, jo, když vám to někdo řekne, je to bohapustá levá. A to dotyčí. Je velký sběratel náš kámoš, pak si budeme dělat selfiečka, a to budeme posílat do tjurmy. Je to totiž guru, já, ra. Slyšeli jste slovo zboží, děkuji. Vy jste hrozný velký lásky naše, my to tady máme rádi.